Vítám vás u Shogun The Total War a je to další bitva, která se plynula v ten den, kdy jsem vydal to oblíhání. Nebo ne, kdy den jsem ho vydal, ale kdy jsme ho hráli. Takže opět je tu, zatím je Cheeseboo. A já jsem s Dignem. A na druhé straně ještě je David. Mapa Caldera, což je docela zapeklitá mapa. Cheeseboo se dokonce vzal pád, s kterým mě minulou bitvu vyklepl. Docela jsem to zdařilo, já jsem to více minul zadarmo, že jsem na něj naběhl jak úplně bezhlavej. Ale což, no, občas prostě ty raše na ten pád neplatěj. A se jaké představím napřed Cheeseboo armádu. Má tu Kiss Yare 4x. Pak nějaké odvenence s kopíma, Kachis Yare. Takže s katanama, no. Takže takový vážný mix. Červený, bílej medvěd. Proč ne? Ty bílí medvědi jsou takový jakoby zlatý střed mezi černýma a červenýma. A jde si pro Dojo Luku. To jsem mu já z začátku chtěl zamezit, protože já tu mám třeba tu Kyoretanovou kavaléry Abusané. Tu mám dvakrát jízdní lučišníky, nějaký dvakrát kavaléry s míchama, dvakrát kavaléry s těry. To z lučišníků, nějaký ty na ginaty, hlavně hodně mečů. Nodače, že jo, nodači. Tu další nodači, katany, no. Mám tady toho prostě zkrátka dost. Pak tu je tu Negun, který má Shigaru, jeho oblíbený řeholnice, koukám, že to je jednotka asi podle jeho gusta. Šigarský střelci, samorové z DQ, to cením, se vyplatí hodně. Samorové stěry, mnichové. Ohnivá jízda, výborně. Takže zagina tam do počtu, proč ne. Ohnivou jízdu, tu si určitě brzy kluci vyexpete, to je úplně parádní. Tady má David. Lehká. No, tak to tady, když by Dagon do toho čaržnul, tou svojí kavalérii, tak zaručeně vyhraje. Bude mít malý ztráty, ale když to do toho čaržne, tak když budou stát, tak je naprosto úplně v klidu poběž. Protože ta lehká kavalérie je její největší výhoda, je sice v tom malém bonusu proti kavalérii, ale hlavně v charge, protože ten má hodně vysoký, když se podíváte, má 20, což je dost na takovou slabou jednotku. No, takže tu, když napálí Dagon, tak vlastně bude mít, že se dalo říct, tu výhru jakoby pro sebe. Tam je tu kavalérní. Jak tu má David, samuraj s katanama, katana, jary. Takže samurajská armáda, prostě lučišníky. Jo, avatar čistě na blízko. Proč ne, to jsem se nepodíval, Dagon má takhle čistě na blízko avatara. A Cheeseboo. Vlastně to avatara. Lapec. A já už to asi můžu pomaličku pustit. Já se stahuju se celou armádou, protože vidím, že tady to vůbec nehraje pro mě. Jo, tady má avatara. Střelba a zbroj. Jo, to je majíky dělně obsazený. Kobranu zblízka, no. Samozřejmě mě už družníci ustupují, že jo, protože co by tady dělali. Teď se brzy vyrovnají. Že s chlapcema utíkám. Pár výstřelů bohužel schytají, ale na úkor čeho. Už dělám Cheeseboovi nějaký ztráty, on se schovává samozřejmě do lesa. Ale já jdu hlavně po těch střelcích, když se bojím ze všeho nejvíce. To je vlastně věc, která mě nejvíc tady bude trápit. A samozřejmě si nemůžu dovolit teď kontaktní boj, protože on jak má ty linie, tak je to stále připravený příliš proti mně. Chlapci se ještě nestřetli, jo, ale tak už se střetli, je paráda. A přesně jak jsem mluvil, když mu to Dagon napálí, tak z toho zaručeně vyjde jako vítěz. No podívejte, že jeho ztráty nejsou až teda škoda na tu ohnivou jízdu, tak nejsou nějak veliké, takže kavalérii má teď na své straně Dagon. Mezitím chlapci teda čekají, co bude dělat ten druhý. No a já obtěžuju stále Cheeseboo se svýma jízdníma lučišníkama.
o které samozřejmě si nemůžu dovolit přijít, protože to je jediné, jakoby můj teď trumf. Jelikož samozřejmě nemám stále žádné dvoustovkové lučišníky, co myslím tou dvoustovkou je dostřel, mám obyčejný samurajský luky se 150, což mi nedává žádnou obří výhodu proti Chizbuovi. Ta dvoustovka už přece jenom je znát a jedinou dvoustovku, co mám, je právě ta hrdinská kavalérie, kteří se snaží prostě fakt leč můžou, ale mají jenom 10 kilů, tady 4, tady 7. Takže jediné, co dělají, a dělají to dobře, je, že vyprovokávají Chizbuova, aby šel proti mě. Už jenom dobře, já se mu tady zkusím tou jednotkou, co se mi vrátila, zbavit do Jaluku. To určitě nechci, aby měl. A mezi tím se chlapci ostřelují lučišníkama. My tady samozřejmě taktéž používám i avatara, jelikož má ten luk přece jenom tak, ať něco vypálí. Ale tady myslím, že to se nebudu schytávat ty. A jo, pálí po těch katanách, což není moc dobře. Abych potřeboval, aby jsem se zbavil co nejvíc těch jeho pušek, protože těch, jestli se dost nezbavím, tak mý chlapci na blízko nebudou mít prostě šanci. Já vidím, že teda boj tady probíhá docela krutě. Možná jsem nejde mohl zkusit chargenout, mají bonus k útoku 10, to není špatný vyloženě. Tady ti mají jenom bonus k útoku 6. Jejich 100 na 632, no tak nevím, no, jako je takový pochybný. Ten k tomu, že má vlastně mají dílnu, takže mají zvedlý statistiky jak na obranu zblízka, tak i armor. Už je pro něj docela výhoda momentálně v tamtom souboji. Říkám, že Dagon už teda podniká svůj plán. Tím, že má, myslím, že měl trošku víc lučišníků. Jo, ještě si nepřišel Samurai z Deku, to je dobře. Ale Sledský souboj pěkně vyhrává, napadá ho z toho lesa. Což dělá taktéž moc dobře. A víte, že ty samurajové siary docela dávají. Oni mají docela slušný bonus útoku, ještě když jim dáte ten bonusový pohyb. Rychlý postup, tak se jim to ještě trošku zvedne, teď to v cikách to není vidět. No a ten myslím, že to Dagon krásně vítězí, teď to chtělo hlavně, no možná to spíš načasovat najednou ten útok. Vlastně v jedný velký volně na ní zautočí pěkně, pěkně ze všech stran. No a teď to děláš moc pěkně s tou kavalerií, jakmile mu zabiješ jeho avatara, tak bude vlastně po, protože ty ašegaři nebudou mít šanci se udržet. Do žaloku jsem Chizbuova nezbavil, to bohužel, ale zatím jsem si, brzy se dostanou můj lučišníci na dostřel. Tady jsem rád teda, že toho Chizbu některak moc nevyužil a nesnažil se mi natropit nějaký slušný ztráty, protože když jsem postoupil moc dopředu se svýma jednotkama a on si to evidentně všímá, ale stále mám tu výhodu těch luků a toho, že budu mít vždycky první výstřel. Nicméně tady mi hrozí teď velký problém, protože si všimne těch mých nodačů, což už samozřejmě odhalil. Tak mám právě, že říkám, velký problém, protože těch, ty jsem chtěl přepadnout. Něco jako udělal Dagon tam nahoře, tak abych šel taky ze spoda. Nebylo by to ideální, ale stále by to mělo nějakou funkci slušnou. Říkám, že lučišníci zbytečně střílejí, no to jsem špatně pohlídal. Zbytečně stříleli do těch jeho odvedenců s kopíma. No a mezi tím Dagon teda vítězil a David pomáhá té Chizbuovi na druhé straně zde se svým avatarem, kterého naštěstí nějak zachránil. No a jdeme tedy do něho. Jde se bojovat, že jo. Tady mi nezbývá nic jiného. Zásobuju jeho řadovku právě s těma jednotkama. Tady se to eventně Chizbu moc nepohlídal a řadovka mu postupovala moc kupředu. Flambuje ohnivá šípová, peru do toho kavalérii, protože ten na tomhle křídle nemá žádná kopí, až to teprve tady. Takže ideální čas protáhnout tudy kavalérii, chargeu a snažím se to vytáhnout ven, protože brzy v tom budou i moji hledačové a katany, vlastně jenom ty hledačové. Moje katany se konečně dostaly i k jeho řadovkám, což je paráda, tady zase jeho blbost, prostě chlapci běhají kupředu. Střílím, co můžu, pálím, co můžu. Různý lučišníky nechávám vzadu, abych po to podpořil. Kavalérii jsem to tady chytil, ale vidím, že to úplně moc
jakoby úžasně nevítězí. Teď se jenom ty ky jsou mnohem lepší. Naštěstí v tom mám ty družníky s Naginatama a ty to trošku mění. I když Cheeseballovi zase přispěchávají na pomoc o odevrenci. No a tady už je vlastně pozdě, protože dodačové se zakousnou Cheeseballa a sami vidíte, že tady s tím bude rychlej konec. Obíhám to. Linie pomalečky pukají. Někteří chlapci už musí být banzai, že jo, protože už jich je pár a pukli by. A takhle stále a stále budou krajet nepřátelské jednotky. Třeba tady je fajn, že musí stále postupovat, nemají na mě dohled a tohle bude brzy konec. I kdybych teď na něj se běl s těma katanama, že jo, tak ho pokropím, osekám, no a v tuhle chvíli už je pomalečku a jistě konec. Já už vysílám své učišníky na zahnání ho avatara, ale v tuhle chvíli pukl i Cheezbu a to je pro nás, pro mě a Degna, vítězství. Ale teda je prostě zraná mapa, no a jak se zahraje, tak se zahraje. Ale myslím si, že ten pád má tady docela jakoby slušný prostor, proto hodně si nabrat killů. Máme tu ty statistiky, u mě je samozřejmě žádný úplně extrémní převrat. 1320 nasazeno, 1240 na zabito. Ego má třeba pěkný zabití, 1020. Cheezbu, no, ten se to... Tam, že jsem se asi něco pobil sám, v případě, jestli to nenabral David s tím avatarem tam. Když vlastně pobil sám, no možná učičskou palbu bych se mohl něco zabít, je pravda. Tak se jenom takhle asi běžně mrknem, co se vyznamenal. Katany, nodačové, jary. Kavalérie nic moc ne, ale ta bojovala s jeho kavalérií. Říkám, že žádný lučišníci, no, teď tam moc. Ty jízdní tam byly fakt jako by na vyprovokování toho boje, což se podařilo. Polko, no. Jedný medvědi kači. Ale jako takové složení armády bych řekl ideální. Právě, že bojujete proti klasickému šogunovi. Máte nějaký kontakt, linie, že jo, zatím držíte linie vepředu, postřílíte, co nás nabíhá, stáhnete se, pošlete do toho ty kontaktní jednotky, uděláte pořádný linie a prostě budete střídat, koho můžete. Takže armáda určitě za Cheezbu paráda. Shogun. Kamerové sjary, ohnivá jízda, no, pěkný zabití. Daikyu, Řeolnice, Střelci a Shigerové. Taky docela pěkná armáda. A tady David. Kamerové s katanama, Jary. Shigerovský střelci. Taky si vyloženě nemyslím, že to je špatná armáda. Nevím, co všechno má David odemčenýho. Škoda, že tu nemá jako tu kavalérii s Jary, nebo myslím, že on vlastně nemá ty mnichy, no, tak to je trošku počáteční nevýhoda. Já chápu, ta takto kavalérie zase je docela dobře použitelná, ale když už, tak maximálně čáržnout nepřátelskou kavalérii, vytáhnout to rychle a mít zatím nějaký ty Jary, samuraje, abyste tam stačili prostě zahnat ty pěšáky do toho kavalérního souboje a podpořit to, abyste to dalo vyzvítězit. Tak myslím, že pěkná bitva celkově, díky klukům za hru a uvidíme se určitě u nějakých dalších bitev.